Nazdar stavitelé! Vítám vás u dalšího videa nové série. Dneska na hodně exkluzivní stavbě. Nebudu zdržovat, pojďme na to. Teď už dopažuje poslední metry té piloty. Takže tady je pěkně vidět, jak to funguje. Ten zapažovák je tady propojený s podvozkem vrtačky. Tam se to zapírá takové lížiny. Tady těma písnicama se to vlastně tlačí dolů, jo? Takže je to opřené o podvozek a zapláčá tu pažnicu do země. A tady jsou další písnice, které s tím točí a doprava doleva. Jo, je vidět, že podvozek vrtačky je teďka tak 5 cm od země, jak to prostě zhruba tlačí do země. Masakr prostě. Ono to sice nejde úplně rychlo, ale kdyby to ta mašina měla dělat sama, bez toho zapažováku, tak to do té země nedostane. Tak podnírám, dá na zem, otevře čelistí a jde vrtat. Poslední desítky centimetrů piloty. Říkáte si, kde teda vlastně jsou? Je to začátek stavby Vinohradského tunelu v Brně. Probíhá tady vrtání pilot. Je to šachta pro průzkumnou štolu budoucího tunelu. Vrtá tady Bauer 33H od Firesty se zapažovákem. Já jsem byl na tuto stavbu dost zvědavý. 33 jsem točil už dole na tom káči, když se tam vrtala ta křižovatka, ta velká estakáda. Takže jsem si to musel domluvit i tady. Mám takový dobrý pocit, že jestli tady neumrznu, tak se vám to video dneska bude líbit. Nakladač tady zrovna přivážá Armo koš piloty. Délka toho koša je 18 metrů, takže to už je pořádný macek. A na to, aby se ten koš nějak víc nezdeformoval, tak to má ještě tady ty speciální takové vahadlo, nebo jak tomu mám říct, aby ten koš držel zhruba ve třetinách délky. Kuba dovrtal poslední centimetry piloty. Šlo vidět, že už je tam fakt tvrdo. Sami jste to slyšeli. Takže projektant délku trefil úplně perfektně. Tady vidět vedle vrtačky, do co vyvrtal, je to prostě strčené na prach a na kamínky. To uvidíte
sami, jo. Takže v zemi sice skála, ale kvalitní nářadí. To udělá tady toto. No, aby se to dočistilo ten spodek, aby to právě nesedělo na tom prachu, tak se používá na dočištění šapa. To už Dušan veze. Dočištění paty piloty, to se řeší na každé stavbě. Někdo to nedělá, někdo to dělá. Tady to dělají chlapi poctivě, tak to uvidíte přesně tak, jak se to dělat má. Pěkně nasvislo, aby mu to šlo pěkně nasadit do toho kellyboxu, jak se říká. Kolega tady dočišťuje zapažovák, ať je to na betonáž tady pěkně dočištěné. No, tady to nasazování, buď si to někdo bere z vodorovné polohy, to nářadí, postaví si do tu kelinu. To je samozřejmě jednodušší verze, kdy mu to šikovný nakladačista tak to připraví a strojník jenom zasune. Jenom to tak jakože polehká, aby tam zapravil ty nerovnosti toho dna. Tím, že ta šapa nebo vrtný hrnec, každý tomu říká jinak, má otvírací dno, které se pak uzavře, tak vybere vlastně ten napadaný vývrtek, co je v té díře. Teďka bude točit na druhou stranu, jo, tím uzavřel, nebo uzavře to dno té šapy a tahá, no, bude tahat, už to jede nahoru. Kelina je, nevím, jestli 3 nebo 4plášťová, to znamená, že ta tyč, tady ta, kterou vidíte, má v sobě ještě další pláště. Uvidíme, jak to otevře, jestli to bude vyklepávat, anebo to otevře tady a otevře tady na ten čudo. Teď se otevře dno toho nákladu. Pěkně to vysype. Jo, jinak to tam všechno, co už vysypal, by zůstalo v té díře. Protože tím šnekem to prostě nikdy tak nevypadá. Před zapažovákem má nasypanou takovou rampičku. Protože sami vidíte, že ta pažnice je zhruba, kolik to může být, 1,5 metru od země. Takže aby se jim to dělalo líp, aby nemuseli tak úplně zdvíhat koryta, tak tam mám připravený takovýto nájezdík. No. Krása. Mrké mám to tady. Jo, sypák. Středem díry. Aby to padalo pěkně dolů. Beton padá. Kuba má chvilku čas, tak za ním skočíme. Ať nám taky k tomu něco řekne, co vy na to? Na této 33 dělám od srpna 21. A u speciálního zakládání staveb už jsou cca 20 let s nějakou 2letou přestávkou na bagru. Váha, jak teď mašinu vidíte, je cca 110 tun. Ten zapažovák nebo odpažovák neboli oscilátor váží nějakých 13,5 tuny. Před tímto strojem jsem dělal s 20 a ten rozdíl je tam znát, je prostě silnější. Jak jsem se dostal na vrtačku?
No, na vrtačku jsem se dostal postupně. Pár roků jsem byl pod mašinou, pak v nakladači, no a pak jsem nastoupil jako strojník na BF12, jak výbrojehle. No a tím jsem se potom posunoval, jsem zaskakoval na vrtačce, až jsem začal vrtat už úplně sám. Člověk si při této práci musí dávat pozor na všecko a hlavně na lidi a hlavně na to, kdo se motá kolem vrtačky. Nikdy nevíte, kde se kdo postaví a co se může stát. Velkým pomocníkem při pohybu vrtačky jsou určitě boční a zadní kamery. Pořád se učím, dá se říct. Každá stavba má svoje a každým metrem se mění geologie. Můžete se posunout o 2 metry, tam je úplně jináčí geologie, než co byla předtím díra, takže člověk se furt učí a furt zkouší nové věci. Čím by si ulehčil práci, anebo usnadil lidem práci. Tato práce mě stále baví, když to nejde a nedaří se, tak by s tím nejradši sekl, zahodil klíče a ať si to dělá, kdo chce. Asi nerozlišuji práci vrtání suchých děr nebo mokrých děr, pro mě je to skoro stejné, ale pro lidi pod vrtačkou je to kurník velký rozdíl. Párkrát už se nám stalo, že si mašina šáhla na dno, víc třeba stavba Tomkovo náměstí, kde se pažilo od 20 do 34 metrů, kdy jsme museli prohlubovat díry a mašina šla do úplných 100%. A jestli vás zajímají k vrtačce nějaké podrobnosti, tak vrtačka je posazená na podvozku UV80 lehčí řady, roztažené pásy 4,38, stažené 3 metry, šíře ploten 70 cm. Přepravní rozměry vrtačky jsou délka cca 23,80, šířka 3 metry, výška 3,60 a hmotnost 69,4 tuny. Typ nástavby je BT85, osazená motorem C13 Caterpillar o výkonu 354 kW. Kelly-tyč je tříplášťová s dosahem 30 metrů a o hmotnosti 6350 kg. Postavená lafeta na vrtání je někde ve výšce cca 24 metrů. Ještě vám řeknu něco k dopažováku nebo oscilátoru, označení BV1500 HD07. Kroutící moment má 224 tun a zdvihový tah je 204 tuny. Samotná vrtačka tahá pažnice ven z díry 30 tunama. Vrtačka je vybavená docela zajímavýma asistentama, pažení, odpažování a posuv plus, který pomáhá velice při odpažení, když nejde odpažit. Jedny z velkých nevýhod tady u těchto vrtaček je elektronika, což se docela dost často kazí. Ubadá na bok sypáky a jde odpažovat první trojku nebo dvojku, nebo co to tam má. Domluvil jsem se s ním, že první to zkusí odpažit bez toho dopažováku, abyste viděli, že to teda opravdu jako nepůjde. To má nějaký význam, tady to zařízení, co má před sebou. Chlapi očistí a pažnicu, aby šlo hrncem najet na zámky. Chvilka napětí, to je vždycky jemná práce. Potřeba s tím trošku pošibovat. Tak, pažnice zavřená. Jo, a vidíte, že mašina jede naplno a ani prd. Možná kdybyste ji chvíli oncovala, tak s tím pohne, ale to nemá cenu. Wow! Dobrý. A jde na to. Teď to sledujte, jak to půjde samo. Zavřel spěrí a už s tím vrtí. Úplně v pohodě. Jo, tady je to teďka zapřené o zem. Tady ta písnice tlačí nahoru a tady ta druhá ta s tím točí doprava doleva. Prostě
z té země to jde. Předtím byla tma, takže to nebylo úplně vidět. Tak na to. Je to ještě přidělané všechno v podvozku té vrtačky. No, tady jsou navíc takové výšiny. A tady je to zapřené o tu ten zapažovák, takže tímto je to v podstatě skoro pevně spojené k sobě. Vysunu to nějakého půl metru. Přechytl si to a znova to vytahuje ze spodu. Na chvilku za ním skočíme do kabiny, abyste to viděli, co dělá. Zároveň tahá navrch hlavu a zároveň dělá s tím zapažovákem. Teďka otevřel spěry, spustí to dolů, zavře svěry a točí, tahá to nahoru. Já to překvapilo teda popravdě, jak to jde relativně rychlo. Dělá to takové zvláštní zvuky. Je to prostě kus železa, no. Jo, povolil svěry, zase to dává dolů. Teď to tady zase a tahá zase navrch. Tady to tancuje na tom podvozku zprava doleva. Tady jsou napojené hadice z mašiny, takže všechno je to řízené, poháněné z hydrauliky té vrtačky. Tak první dvojku má odpaženou. Chlapi budu za chviličku rozdělávat šrouby, aby to mohli rozpojit. No, povolování šroubů, dřív se to dělalo růčo klíčem, dneska už je doba jiná. Kuby jsem zeptal, v momentě, kdy to odpažoval komplet, tak tam bylo 25,5 metru pažnic 12 stovek. Jako to už je pěkná délka. Má to rozpojené tím, že vrtačka je spojená tím zapažovákem, tak se prostě nedá jezdit. Normálně by teďka pažnice zavezl tady za sebe a tam by je někde odložil. To je nevýhoda práce se zapažovákem, že vrtačka prostě stojí na jednom místě. Takže takto ještě musí kolem jezdit ten nakladač a odvážat a přivážat ty pažnice. Tady ta dvojka, to bylo úplně v pohodě. Až bude odpažovat čtverku, to něco uvidíte. Do piloty jde nějakých 30 kubíků betonu, což je zhruba 4 až 5 mixů, když teda počítám, že jeden mix uveze zhruba 7,5 kubíku. A betonáž trvá okolo 2 hodin, když teda jezdí a mixy a všecko probíhá tak, jak má. Spodek piloty, tam, kde byla nevystužená část, to už je dosypané betonem. Chlapi jdou teďka posadit armokoš. Z tohoto já osobně mám vždycky největší respekt. U vrtačky jsem dělal nějaký dohromady 6-7 roků. Takže když ten koš, jakože on je svařený, je správně svařený, ale kdykoliv se může cokoliv stát. U mojí předchozí práce nebo předchozí, tam jsme dělali podzemní stěny
Armokoš ten byl nějakých 20 metrů vysoký a když to vlastně zdvihal a byl už skoro nahoře na stojáka, tak z vrchu začaly padat nějaké roxory, které prostě nebyly přivařené, jo? Třeba půlmetrové roxory začaly padat z výšky nějakých 20 metrů a 130 kilový chlapi sprintovali. To byl tyho zážitek, je to nějakých 10 roků zpátky, pamatuju si to do dneška. Je vidět, že ten kož je svařený dobře, ani se nějak neprohýbá, nedeformuje, takže krása. Jo, ty kruhy, ty jsou tam v podstatě jenom na to, aby drželi tvar toho koša. Ty tam nemají žádnou statickou funkci, nebo jak to mám říct, nebo tak to si to pamatuju teda ze školy. Funkci mají ty svislé roxory a ten omot kolem, ale ty kruhy, ty jsou tam jenom na to, aby ten koš držel svůj tvar. Takže ty ostatní, ty jsou svařené jenom tak, jako aby to drželo, ale ten, za který se to zdvihá, ten, který vlastně drží celou váhu toho koša, tak ten musí být zavařený opravdu správně. A říkáte si, jak to, že je ten koš kratší? Proč není až na dno? No, protože v místě této piloty bude procházet ten budoucí tubus té štoly, tak aby nerazili přes armokoš. Jiné piloty mají koš až na dno a ten se spojuje vlastně nad vrtem. Je ze 2 nebo ze 3 částí. Všechno je nachystané. Chlapi očistí a pažnicu. Zapnu zámky. S Kubou jsem se bavil. Už je odpažený nějakých 5 metrů pažnic. Takže už to teďka zkusí bez odpažováku, tak uvidíme, co na to bude říkat vrtačka. Tak pojď nahoru. Dušan kontroluje, co dělá koš. Jo, už to točí. Jo, takže ten dopažovák byl fakt potřeba jenom na ten závěr té piloty. Teďka už ta mašina je schopná to utočit sama. Vypadá to, že se s tím ani nějak extra netrápí. Prostě to jde už pěkně. No. Jsem to možná tak přito. To je to, že je tam proměnlivá geologie a přes některou vrstvu to jde úplně v pohodě. A pak zajede do něčeho tvrdšího a je hotovo. Takže znovu zapažovák a jede. Vždycky se to ovládá tady pákama na pojezd. Ještě vidíte, že na pravé ruce tam drží tlačítko. Jo, pravou ruku joystick tahá hlavu nahoru, aby tomu pomohlo. A tady... Spíš, abych nepřetrhl lana. Aby nepřetrhl lana. Teďka děláš co, tu pravou ruku? Otvíráš svěry, zmačkneš svěry, od sebe otevřeš. Pustíš svěry, od sebe jede dopažovák dolů, k sobě zase nahoru. Jasně. Musíš dávat pozor na šrouby, protože to nesmíš smačknout svěrama šrouby, jinak je tam zatlačíš a už je neotevřeš. Nebo nevyšroubuješ. Jasně.
musí být takový multifunkční. Není to, že dělá jednu ruku, jeden pohyb, ale sami vidíte, že je to jak hrát na piano. Toto si myslím, že teďka ocenil chlapi, kteří sedí na vrtačkách, nikdy se zapažovákem nedělali. No, toto je prostě věc, která se používá, řeknu, ojediněle. Kuba říkal, že s tím už dřív dělal, takže akorát oprášil vzpomínky a jede. Jo, teďka levá ruka zase dolů. Tak a chlapi jdu rozdělávat pažnice. Je dosypaná další část piloty. 33 zase odpažuje a sledujte, už to jde pěkně bez toho zapažováku. Jo, tam je největší problém. Za prvé ta geologie, za druhé, že on vlastně převrtával staré primární piloty. Jo, co tady vlastně dělá, o tom jsem ještě nemluvil. Je to šachta, jak už jsem říkal, ta je tvořená převrtávanou pilotovou stěnu. Což znamená, že je jedna pilota vedle druhé, piloty primární, jsou nevystužené, tady to chlapi mají nachystané, jo, jedna je růžová a vedle ní zelená, ta už je s košem, takže jedna je bez košu, s košem, zase s košem, bez košu, s košem, bez košu. Jo, tak je to na střídačku prostřídané, takže první se vždycky vrtají ty nevystužené a pak se to převrtává a dávají se tam ty vystužené. To, co tady vidíte, to je takzvaná vodící zítka. To je udělané na to, aby ty piloty byly přesně v poloze, kde mají být. A tady je vidět, že je to aj pěkně očíslované, aby se v tom chlapi nějak orientovali. Šanci to nepřebere, aby ta pažnice vlastně nedopadla na zem, ale takto jemně to položí. Odebere. A i ta naklad, je na to fakt super. My jsme předtím měli v předchozí firmě taky Libera, 508 to byla, a ten prostě 4 metrovou 12 stovku nezvládl, ten to jenom tlačil po zemi, šůlal to, ale tak to, že by to nabral, odvezl, to úplně nehrozilo. Jo, takže tady si to skládá všechno vedle sebe. Kdyby neměl Kuba zapažovák, tak si ty pažnice jenom dává za sebe a jsou pěkně nasvíslo. To je tady ta práce jako o co se složitější. Ještě to tam dělá tránkem, aby to náhodou jako nepřejelo. Váha těch pažnic, myslím, ta čtverka vážila kolik? 4 nebo 5 tun. Takže kdyby vám to přejelo nohy, tak vám to nepřejede nohy, ale udělá to z vás placku. Když už si 33 vrní tak, jak je zvyklá. Já ještě řeknu něco k té betonáži, jo? Všude je sněh, tady kolem nuly. Výhoda pilot je to, že se dají udělat takto za zimy, protože beton se sype do země. Nějaká nezámrzná hloubka je 80 cm, což tady
tady je určitě zaručená, takže vlastně, a když mrzne, tak bez nějakých omezení se dá normálně fungovat. Je to tak 5 roků zpátky, co jsme dělali na stavbě, to byly zrovna ty šílené mrazy minus 15 a normálně se valilo, jo? Takže všechno stálo a betonárka vozila v podstatě jenom pro nás, protože jsme to sypali do země, tam se to neřešilo. Tak díra je zabetonovaná, bude se přesunovat na další. Vrtačka musí vyjet z toho zapažováku. Tady vidět teďka ty dorazí. Zůstane to vlastně propojené jenom tady s podvozkem. Co teď? Teď jsem zvědavý, co se bude odehrávat. Tak, má vystaženou šperku. Tady je korunka. Teď to nahoře sevřel. Už normálně hlavu to tahá nahoru, tak aby se s tím dalo přejet. Je to opřené vlastně o ty betonové zítky, armokoš krásně uprostřed, tak jak to má být. Tady je ten okraj vodící zítky. Kuba už najížděl na další díru. Vystavuje pažnicu ze zapažováku. Teďka vlastně vidíte i tu korunku s těma zubama. Už jen přivez vrták. Tady vidíte, jak to vypadá na místě té budoucí piloty. Jo, tady je jeden okraj té vodící zítky, ten chlapi vykopali.
tady někde je druhý. Na to si teďka dává ten vrták, aby to tam rozrýl a mohli si to zkontrolovat. Tak. Dva opět úspěšně zasunul. A já lezu dolů. Jedna asi zpátky do toho zapažováku. Aby odšel mašinu. Vyšteluje to. Super. Dneska se dalo s mixama pěkně dojet k díře. Možná jak se vám to vysvětlovalo tady vzadu. A vlastně to půjde ještě vzadu kolem vrtačky. Tak jste si říkali, jak se to bude betonovat tam, protože tam už koryta z boku nedostanu. No, betonuje se to přes pumpu. To dneska neuvidíte. Nebo možná uvidíte. Nechte se překvapit, kdo vydrží do konce, bude tam jen ještě menší překvapení. No, teď to tam rozvrtá. Zkontroluje se to, došteluje se zapažovák přesně na díru a bude se pokračovat ve vrtání. Číslo 22. Zapažovák spažníců je na pozici. Chlapi zkontrolovali svýzkost pomocí vodováhy. Kuba už to tlačí dolů. Už to bude na nějakou hodinku, dvě, zase klasické vrtání. Pak až zajede do toho tvrdého. A už to zase bude tlačit dopažovákem, tak jak jste viděli na začátku videa. Odepne zámky. Jo, krásný záběr. Musím to pochválit, skoro jsem si dostal. O samotné stavbě jsem vám zatím nic neřekl. Na to tady mám totiž domluvené lidi. Popíše nám to stavby vedoucí Firesty. Honza, uvidíme, co nám řekne. Takže dobrý den, já vás vítám na zařízení staveniště dalšího úseku Velkého městského okruhu. Jedná se o úsek Vinohrady, jedná se o průzkumnou štolu, která je realizována v trase budoucího tunelu. Mé jméno je Jan Blažek, jsem zaměstnancem společnosti Firesta, která je členem sdružení. Jehož členem jsou další 4 společnosti: Ohla, ŽS, Metrostav, Inset a Geotest Brno. Úkolem společnosti Ohla a Metrostav bude realizace samotné štoly. Společnosti Geotest a Inset potom zajišťují monitoring a následné vyhodnocení. Úkolem Firesty je realizace zařízení staveniště, což obnáší areálovou kanalizaci, areálové rozvody vody, zpevněné komunikace, buňkoviště a v neposledním řadě těžební šachtu, která je tvořena z převrtávaných pilot. Pár blížších informací o této šachtě. Převrtávané piloty mají průměr 12 mm, jsou přeřezávané, přeřez je zhruba 40 cm. Jedná se o 22 pilot primárních, 22 pilot sekundárních, které jsou vystužené armokošem. Celková hloubka vrtu je 25 metrů a 80 cm.
Společnost Firesta tady nasadila svůj největší stroj, jedná se o vrtačku Bauer s označením 33. Vzhledem k velkému přeřezu pilot bylo nezbytné užití i dopažovacího zařízení s označením BV 1500, které nám pomáhá zajistit zapažení vrtu na požadovanou hloubku. Po realizaci těchto pilot bude na zhlaví pilot proveden stužující trámec a následně bude zahájena těžba. Dno těžební šachty je ve 22,5 metrech pod terénem, vnitřní průměr šachty je potom 10 metrů. Tady jsou vyskládané všechny ty pažnice, které půjdou v následujících desítkách minut a hodinách do země. Je to tady nachystané, tak jak to Dušan při betonáži odvážel, tak to bude teďka vozit zpátky. Třeba už zavrtává. Odepne zase zámky. Teď už je to klasické vrtání, takovýchto videí na mém kanále najdete snad desítky. Mám tam aj nějaké starší vlogy, takže když si to dohledajte, nebo vám to hodím někde do popisku. Samotné vrtání je to tady bomba. Sucho, žádná voda. Je to takový, co to je, jílí z praše. Krásná práce v podstatě, to dá říct. To je v Česku už taková vyšší kategorie, se dá říct. Teď pro ty to ještě zváží jedenkrát. Na začátek je vždycky důležitý, aby to bylo správně svislé. No, takže zavře zámky, vodováha. Ta vrtačka samozřejmě má v sobě nějaké náklonometry, ale jak se říká, oko vidí. Jo, takže hlavně, aby byla vždycky svislá ta pažnice. Jak jsem říkal, vyšší kategorie těch 33, takže řekl, že už v Česku to je tak do 10, tady Firesta má jednu zakládání, má vysím dvě. Mor má 33. Teď někdy před Vánocema došla, jak se to jmenuje, Geoindustrie, myslím. Pak tady vrtala ještě jedna 33 od Geostatiku, ale to jsou Slováci. A Tuba už měli, myslím, 28. Jo, ještě Kelleři vlastně mám 33. Tak já doufám, že se vám dnešní video líbilo. Já jsem si to užil, ze začátku jsem sice mrznul, a nakonec krásný den. Práci se zapažovákem, sám jsem to viděl poprvé. Na takto exkluzivní stavbě. Jsem rád, že jsem se sem dostal. Jestli vás něco zajímá, klasický, komentujte, lajkujte, sdílejte. Doufám, že tato série bude pokračovat i dál. No a co říct na závěr? Mějte se pěkně, ať to fičí z pohraničí. A vy, co jste vydrželi až do konce, tak pro vás tady mám bonusový materiál.
Jak jsem říkal, ty piloty, na které se nedostane mix normálně, tak se musí betonovat přes pumpu, takže to uvidíte teďka. Takže je tady pumpa kombinovaná s mixem, takzvaný pumík, a k tomu jezdí klasické domíchavače. Doufám, že jste si sledování užili, a když to bylo tak dlouhé, mám takový pocit, že s chlapama z Firesty určitě ještě něco natočím. Takže se mějte, ať se daří.